Čau, vítejte u mého dalšího videa. Dnešní video bude na téma život s tabákem. Jak už víte jistě podle popisku. První Evropan, který vyzkoušel tabák, byl Krištof Kolumbus, když dorazil na Kubu. Evropu s ním ale seznámil až po 20 letech Jean Nicot. Vidíte, a jak se to u nás tady v Evropě panečku chytlo? Většina lidí se kouřit pracně učí. Poté ale bohužel ještě pracněji odnaučuje. Pro kuřáka potom musí být nejtěžší věc přestat, protože cigarety a všechno okolo nich vidíte všude kolem sebe. Osobně ale nechápu, proč to lidi nadále kupujou. Vždyť kuřáci vyhazují ročně 10 000 jenom za cigarety, doutníky a takový blbosti. Navíc kuřák ve většině případů strašně smrdí. Počkejte. Může si jít sama? A o fyzičce ani nemluvím. Nevím. Já mám naštěstí dobrou fyzičku, tak si to vím po schodech. První patro. Druhé patro. 7. patro. 8. patro. Ale musím uznat, že kouření má i spoustu výhod. Například kuřáci kouří za každého počasí. V dešti, ve sněhu. Víte, jak musí být potom otužilí? V dnešní době chodí po ulici s rukama v kapsách jen největší božáci. Největší frajeři totiž chodí po ulici s cigaretou, protože to vypadá mnohem líp. Ale těch výhod kouření je podstatně míň, protože kouření také zkracuje život. No uznejte, není lepší ležet tady, než tady. Proto vám radím, nekuřte, neskracujte si život a investujte peníze do ničeho jiného. Já se s vámi loučím u tady toho videa, mějte se pěkně a já si teď jdu zakouřit.